Servus. A vítejte. Jak mě to ze začátku nebavilo, tak teď mě to chytlo a jdeme rovnou na to. Vidíte, vrátil jsem se úplně na začátek, protože... Hey, you came back. Yeah, and I've had a look around. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Získal jsem velký léčimnej ten. Jo, že jsem jí pomohl. Tak, a ještě mám 50 těch. Už víc toho nebude. Tady si myslím, že jsem všechno vybral. Yep. Tak, ale já, jestli si vzpomínáte, tak vlastně na začátku... Hle, tady máme postýlku dokonce, to je jedno. Ale, já jsem tady měl nějaký... Tady nevím, jestli to bude... Ne, tak tady to nevypadá, ale když jsem šel sem, respektive k tomuhle tomu... Když jsem šel k tomuhle tomu... Počkejte, abych se... Ne, nebudu spát. Když jsem šel k tomuhle tomu... domečku, respektive když jsem hledal tenhle ten domeček, tak jsem prošel nějaký jeskyně, nechával jsem tam ty, který mě chtěli zabít, protože jsem nebyl dost silnej. A teď se na to podíváme, jestli teda... Tak dělej ty vole, jestli teda, doprčic, jestli teda něco najdu a získám tady nějaký zkušenostní bodíky. Tady máme jenom tu houbičku, tak tam je hovnu. Tak, tady máme... Haleme se. Tady jsem byl nebo nebyl? Tady jsem nebyl! Co je tohle? OK, beru všechno, dokud mi prostě stačí ten inventář a dokud z toho není krádež, tak to prostě bere všechno. Tak, co máme tady? Tady nic, takže musíme tudy. Zkusíme teda pochytat další šmejdy, který mě chtějí zabít. Mimochodem, tady mě chce zabít úplně všechno, ty vole, na co narazím. Tak, počkat, tady máme sudy. Já vím, že se vracím úplně na začátek, ale... Jestli to přinese nějaký zisky, tak je to pak jedno. Vypadá to, že... Počkat. Tyhle, tady fakt jdu úplně někam do hejzlu. Moment. Já jsem tady ještě. Tak počkat. Haló? Je tady někdo? Tady nevidím zatím? Nebo nevidím jako tamhle, když se rozhlídnu nic? Ale kde byly teda ty jeskyně, kam jsem vlezl? Ode mě všichni chtěli zabít. Tady jsem začínal, že jo? To je úplný začátek. Tohle je úplný začátek. Jop. Tady je ten ptáček. Tak, jdem na ptáčka. Potřeboval bych doplnit. Hleme se. Dobrý. Nezvládl to. Super. Doprčit. Dobrá práce, super, vezmeme si další stejnko, dalších 50 bodíků zkušeností, to se hodí. Zkušenosti se hodí pořád, i když ty vole jsou mi úplně k hovnu, vzhledem k tomu, že potřebuji i prachy na to, abych se naučil něco dál, něco novýho. Škoda, že... Ale tady to vypadá... Jop. Ale já bych to zkusil uložit. Jasně, že jo? Tak, super.
Haleme se. Ty vole, tady jsem byl, já jsem je sejmul všechny tady. Si nejsem jistý, ty vole. Počkat, kde jsem? Tady někde. Tak tady to vypadá, že jsem to prošel, že jsem je všechny... Všechny sejmul. No nic, počkat, proč tady... Jo, tady vlastně... Tady byly ty tři... Jo, tady se mi to nějak podařilo a tady to jsem vybíral všechny, ale pro jistotu se podívám, protože už nevím, už je to dlouho. Ale tady by měly být ještě nějaký... Bo tady se mi taky podařilo všechno zabít. Já si myslím, že tady jsem někam... Tak, moment, hele, tak... Cold coin, super! Hele! Beru, všechno beru. Jak to, že jsem tady to nevybral předtím? Bo jak to, že se mi to tady... Tak, počkat, a tady když jdu nahoru, jo, tady jdu, půjdu nahoru a půjdu k tomu baráčku, dolů se dostanu zase zpátky. OK, tak hele, teďko zkusíme, nebo teďko bych možná mohl zkusit dorazit k tomu Harbor Town, nebo jak to tam je, jo, tady jsem, tady tam mi nic neřekneme. Tak už mi nic neřekne, super, takže jdeme dál, respektive zase zpátky. Počkat, ale já jsem... Počkat, vezmem to, nevím co to je, ale beru. A teďko... Hej, tak to jsem možná trošku zmateně, jo, tady teda mi to nic nedá, já potřebuji ten luk získat, ty vole, tady mi to fakt jako nic nedá, tady je nějaká jeskyně nebo není, vypadá to, že ne, vypadá to, že ne, vypadá to, že ne, ale... Počkat, tady. Hej, tady to jsem. Jap. Jap, dobrý. Takže tady nic, pokecáme s tímhle, ten mi neřekne taky zase vůbec nic novýho. Takže to bylo všechno k ničemu. Nemám ti víc co říct, fajn, tak když to bereš takhle. Autosave, jo, Harbor Town. A zkusíme tam tu jeskyni. Nevím sice jak, ale nějaký zkusíme. Počkat, tamhle to je. Tamhle to je. Moment. Tamhle jsem taky prošel, nebo ne? No, hele. Já nevím, jestli. Tohle jsou nějaký velký ty vole, tyhle ty. Teda ne velký, jako těžký. Teda odolný. Do prdele. Ale jedna, druhá, třetí. Jedna, druhá, třetí. Hotové, vole. Máme. Tak, dejte mi všechno, vole, co máte. Ty vole, nemají nic. No, nevadí, ale přece jenom se půjdu podívat, jestli tady něco nenajdu. Další můra, vole. Ale tak jako ty zkušenosti se hodí, že jo? Kurva. Do hajzlu. To snad ne, vole. Krucifix. No. To jsem zrovna nechtěl. To prčí jsem se uložil až tady, jo.
Jo, jdem na ty můry. Já tam musím se dostat, musím se tam dostat. Nevím sice, co to schovává. Ale... Teď už je to... Teď už je to osobní. Hej, pojď sem, můro! Ty krávo? Devadesát, super. No tak, ale jdi do hezlu. Ale no tak. Jedna, druhá, třetí, super. Tak, já mi to hovnu, ale uložíme to. Tohle nevím, čemu beru. Ale... Tak, já to uložím. Protože proč ne? Já vím, že mám málo životů, ale to... Koho to sere, že jo? Potřebujeme si nějakým způsobem získat... Já nevím, jestli tam vůbec jako má smysl chodit. To je blbá můra, vole. Ty vole, já se pobleju. Tak jo, no. Chtělo by to luk se šípama. Aby už tak nalákal jenom jednu, protože ty vole ve dvou jsou moc silný. Respektive, já nevím, jestli tady ty jsou... Asi bouchačku. A jdem na ní. No tak, jdi do hajzlu. Ty krávo! Já se poseru, vole. Tam tu jsem skoro sejmul, vole. Aby mě pak sejmula ta druhá, vole, která... Do pytle! No, možná bych měl fakt jako používat ty... Moment, tak si dáme něco. Healing. Hit points 30 a 20. Tak, vem to. To bude stačit, to by mohlo stačit. Tak, vem si bouchačku a jdeme. Já teda doufám, že tam bude jako něco... Jde do hajzlu, ty vole píčofix! Hej, tak teď jsem to... Teď se to posralo. Moment. Ne, hele, zabijem je, protože zkušenosti potřebuju. Moment. Kde mám tamto? Tady. Tak, jdem. Ne, já to chci jenom prostě kvůli těm zkušenostem, že jo? Dobrý. Jedna, druhá, třetí a pojď. To prdele. Hele, čumy jsou, vole, tyhle ty prášky, vole, nevím, jako jediný, abych je, co to beru za kytku. Nevím, co to je. Jo, počka. Hej, moment, ale já jsem měl... Hej, nechceš mi říct, že jsem tady byl? 50, no tak to ty vole, tak to za to stálo. Tak to za to kurva stálo. A, ono tady už nic jiného není, do prčic. Tady si myslím, že už nic nebude. Škoda. Ale tak jako já si myslím, že dobrý, jak jsem na tom? Jo, tady 17750, takže mi stačí 250 dalších bodíků do dalších těch, ty vole, to bude super. Počkat, nějakou houbičku, nevím, co to je, tady je něco? Vypadá, že nic není. Nevadí. Tak, jdem se podívat sem, tady si myslím, že jsem byl, že jsem ty vlky sejmul. Tak, a tady teda, je tady ještě prasátko. A druhý, jo, prčic. No. Počkat, co je tam?
Nevím, zkusíme to. Ty hajzle. Super. Oh, oh, oh. Do prčic! Kurva, kurva, kurva. Do hajzlu. Do prčic! Do prčic, nechlivejt, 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 nechlivejt! Moment. Ty, kolik jsem za ní dostal? Jedna, druhá, třetí. Ty vole, dobře, dobře, dobře. Tak, vezmeme masíčko. Vezmeme tamhle druhý masíčko. Já nevím, jestli... Hele, ale já si tady všechny vymlátím. Já nevím, jestli tam budou obnovovat, nebo objevovat znova. Já si myslím, že ne, ty vole. A jak to, že tady zakvičí, ty vole, a hned mu jde na pomoc, vole? Jaký žalovníček, vole, užalovaný. Tak. Moment. Tady teda něco bude nebo nebude? Najdu tady něco. Já hlavně nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl, ty vole už. Počkat. Hele, moment, moment. Tady by mělo být. Tady nic nebude, ale v té jeskyni si myslím, že jsem to nevyčistil. Nebo počkat, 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 počkat. Budeme mít tady nějaký. Moment, hele, já se zkusím tady prospat. Hele, počkat, tady ten mi asi nic neřekne. Říkám. Jaha, tady jdeme jenom tradit do prčic, vole. Chair? Ne. Pardon, já jsem myslel, že se vyspím. Tak, zkusíme tady. Bude nějaká postel tady? Jo, je tady postel. Můžu se prospat, jo, díky. Tak, prospíme se. Uložím to. Morning, jasně, že do rána, vole. Nevím, kolik je, nevím, jaký je čas, ale prostě zkrátka dobře. Budu čekat vždycky do rána. Tak, tady. Tyve, proč je taková tma, ty vole? Když je ráno, vole, respektive má být ráno. Autosave, super. A já se dostávám kam? Jo, já se dostávám k tomu městu, vole. Tam jsem úplně nechtěl. Tam jsem úplně, i když... Jo, tady to jsem vlastně taky prošel. Proč, ty vole, je to aktivní, když už tam nic není, ty vole, do prčic? Tak, tohle jsem teda prošel taky. Počkat, takže tamhle bych... Tady nic není, takže já musím projít tam tudy stejně, do prčic. Tak, a pak bych šel dolů. Ne, protože já potřebuji prohledat, nebo potřebuji, chci prohledat tu jeskyni. Jenže to je taky, ty vole, na hovno, protože jsem úplně někde v hajzlu, vole. Do prčic. Počkat. Hele, hele, vlku. Dobrý. Další tady jsou, nejsou. Dobrá. Dobrá, tak jdem asi k městu. Počkat, ne. Tohle nechci. Tak zkusíme... Ty vole, tady jsou ale do prčic, já jsem prošel kolem nich a to jsem nechtěl. Do pr... Ty vole, to je v prdeli. Nemáš tady nějaký kámoše? Do háje. Hm, super. Tak tady ještě přijde ta můra, vole. Super. OK, to by... Nešlo, tady není cesta, ty vole. Já musím úplně zpátky, to si děláte prdel, ne? No nic. Uděláme to jinak. Geronimo! Já jsem to přežil, no tak to ne. Geronimo! To už nepřežiju. Tak, nahrát znova. Takže jdeme zpátky, protože já potřebuji... Ale jak jsem se tam měl... Ty vole, tak kde to kurva? OK, nevadí. Takže kde jsme? Tak, počkat, počkat, počkat. Takže takhle. Ale zkusíme teda dojít... Jo, dobrý, zkusíme teda dojít k tomu městu. Jdu správně, no tak nějak jako... Asi... Dopr... Já se posaru.
No nic, půjdem tu, ty vole, nevím, jestli tamhle třeba něco není. OK, no. Ale ty si myslím, že by mohly být slabší. Nejsou, ty vole, jak to, že jsou tak silní, ty vole. Do prdele. Já jsem se o tom měl vysouvat, vole. Kuruci. No nic. Tak. První cíl. Srovno toho, tam nejdu. První cíl, teda v tuhle chvíli, je... Počkej, tam plný život, já jsem spadl tam, ty vole, někde. Do prči, tady kámo, nechceš pomoct něčím, tak jo, prdele. První cíl, nebo jeden z cílů, který budu muset splnit, nebo který budu muset nějakým způsobem absolvovat. Počkat, ne, hele, já to udělám ještě jinak. Ještě jinak. Tak, podíváme se. To vypadá jenom na jednu. Hajzle, jeden, zatracený. Tak, díky, ty vole, jako 90 zkušeností je hodně dobrých, ty vole, tady za to mi taky celkem dávají dost, aspoň myslím. Akorát, že tady prostě nic není, vole. To je super, vole. Tady jsem šel úplně zbytečně sem. Zkusíme tu druhou stranu. Ty vole, jdi do háje, ta voda mě sere, vole. Ach jo. Tak, co tady? Tamhle by něco mohlo být. Takže tady jsou, počkat. Zkusíme se podívat, jestli tady něco nenajdu. Je tady nějaký pošuk další, ty vole. Jdi do hajzlu, ty vole. Hajzle, zatracenej. Do prčic. Level up. Ty kreténe. No prče, teď tam jsou ty můry, vole. Co jsem tady získal? Nějaký mozek, vole, nebo utopence, srdce utopence, ty vole. To mi je hovnu, vole. Hej, tady. Co to zase je, kurva? Ne. To je gůl. To je v prdeli. Je do hajzlu, kreténe. Bude to stát za to! Piči, vole, ale tyhle, tak tohle není špatný, ty vole, já budu potřebovat, hele, level up, ale ty vole, na to seru, asi na tohle asi seru, protože na ty gůly ty vole fakt nemám. Na ty gůly fakt, i když, počkat, mě se to ulu... Hej, do prčic, jak to, že jsem, počkat, vole. Jo, jsem blbej, vole, jsem dal tu poslední do prdele, vole. Tak, hele, kámo. Já... No tak to na to seru, vole. Tak to na to seru, vole, já zkusím to, hele, zkusíme tamhle. Tak, kde pak jsme teďko? Jenom šutrák, tamhle bych se měl jít podívat. Jap, do Harbour Townu. Nebo počkat, tam to bylo. Počkat, vole, moment, tady mám... Hej, tady jsem zase nějaký pošuci. Hajzle, jak to, že jsem tě netrefil? Hajzle. 50 zkušeností, do prčic. Tak ale, ty vole, mlaď ho. Do prdele, vole, já jsem blbec. Ne, tohle to nemělo takhle být, vole, já jsem se šel jenom podívat. Tyhle to byl fakt jako pojedný, ty vole, zabíjet tady všechny, to tě do prdele. No nic, jdeme dál, ale tady, jak jsem řekl, na tohle kašlu, i když tady to bych mohl sejmout jednu. To je jedno, vole. Co když tak dám mimo záznam. Počkat, kde je ta, no to je jedno, ne, nebudu tam chodit. Já jdu rovnou do toho města, aby jsme tady aspoň něco zmákli, protože tady ty vole,
Počkat, nemáme tady někde nějakou jeskyni zase další, ty vole, kterou bych měl... pomohl. To vypadá, že ne. Počkat, nebyla tady někde ta jeskyně? Samozřejmě, že byla. Jenže tady jsou zase ty vole miliarda ptáků, vole. Vlků. Do prčic! Kámo, potřebuji pomoct. Je to tudy, nebo není to tudy, ty vole? Do prdele! Ty vole. To jako v tom, do prčic, ty hajzle! Ty vole, kam, jdu vůbec správně? Já si myslím, že ne, ty vole. No, jasně, že nejdu správně, vole. Do prčic. Jo, jdu správně. Hej, ale co je tady to? Jo, počkat, to je ta druhá strana, vole. Tak to jsem nechtěl, vole, z druhé strany přijít. Nebo... No, jasně, že ne, vole, do prčic. Kurva, vole. Tak to je v prdeli. Počkat, a tady jsem taky byl a tady byla nějaká, vole... Tady byly nějaký... Jenom ptáci. Autosave. Tady jsem taky ještě nebyl asi, ty vole. Tady jsem taky ještě nebyl. Room. Beru. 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 Tak, díky. Tak, co můžu, můžu tady skočit? Nemůžu skočit. Kruci, vole. Chtěl jsem odplout někam do prdele. Ne. Hele, ušle. Tu si beru. Máme tady ty vole další penízky? Ty vole, tady někdo postrácel penízky, ty vole. Tady jsem určitě nebyl. Jdi do háje. Jdi do háje. Počkat, zkusíme. Hele, tady jsem určitě nebyl u tohohle příst. No, uvidíme, jestli jsem tady byl. Nebyl. Healing herb, nějaký joke a nějaký další pičovinky. Tak, super, ale tady mi to... Tak to moment, vole. Tak to mo... Jo, tady zase budou zavřeny dveře, vole. Zamčený. Takže s tím udělám úplný hovno. Ale je jasný, že jsem tady nebyl. Takže moment. Game. Uložit, yes, a jdeme dovnitř, možná. Find the key, kde najdu klíč, ty vole. Hele, nejseš ty, nejseš, jseš rybička, super, nejseš ty klíč. Dopr! Cože? Dobrý, ale neumřel jsem. Ale další penízek. Dobrá, ale jak se tam dostanu, ty vole, do toho? Ale další penízek. Jsem ztratil já, ty vole, určitě. To jsou určitě moje, vole. Jak jsem na tom? Dvě stovky, ty vole, dvě stovky, to je dobrý. Ty vole, já se musím fakt naučit nějaký ten. Já se fakt budu muset naučit to pikování, ty vole, protože tohle je na hovno. Tohle na hovno, vole, neskutečně. No nic, tak jsem zase došel dál. Což mi bylo úplně, respektive dál, vole. No, dál, zase někam na neznámý místo. Kde jsem neudělal ani ho. Jo, počkat. Jdu dovnitř. Dobřete, kreteni. Srmě. Hej, já potřebuji... Já se nedostanu dovnitř. Co děláte prdele?
To si děláš prdel, že sem tam nedostanu. To si děláš prdel, že se tam nedostanu, ty vole, tudy. Že to budu muset obejít celý. Do psí dír, no nic, vole, mrdám na to. Takže, co teda uděláme? Jdem prozkoumat tu jeskyni, kterou jsem teda už jako... Počkejte, já jsem... Je tam něco... Sorry, kámo. Kurva, tady jsou tři. Já do prčic. Ty vole... No tak. Ti do prdele. Já se posadu. Já se fakt posadu, ty vole. Stálo to za to, ty vole, abych tady přišel o všechno. Když tady nic není, vole. Kromě, vole, houbičky, která mi bude úplně k hovnu. To říkám, ty vole, že tady nic není, vole, do prdele. Jsem přišel veškerý život. Já se z toho posadu. Ale ptáčku. Jak je silnější? Není. Ty vole, dá mi tak jenom tohle, ty vole, do prčic. Hej, kde bych měl najít ten klíč, ty vole? Nebo respektive, jestli vůbec můžu najít ten klíč. Tamhle tudy půjdu. Nebo jestli tamhle nahoru bych měl jít. Do prčic, oni fakt jdou za mnou, ty vole. Hej, teď ale už kurva vole máte být. Ty vole, můžete se uklidnit. Můžete se uklidnit, ty vole. Děkuju. Tady je zase další vole. Jděte do hejzlu. Já vám nechci vás zabít. Zatím. Takže tudy jdu správně. A teď dolů bych měl jít. Že jo, protože tamhle to je na to, Volcano Keep a Harbor Town. OK, tady by měla být teda někde, ty vole, kolik mám životů, ty vole. Kolik mám, ty vole, životů? Hej, ale tohle... To není to, co jsem hledal, ty vole, nebo jo? Co je to tamhle? To jsem... Jo, pravda, tady je nějaký ten pošuk. Hele, kámo. Nemůžeš mi pomoct, tak já se jdu vyspat, kámo. Sorry, ale jdu se vyspat. Jsem strašně unavený. Tak. A skoro mrtvej. Tak, super, díky. Ty vole, 45. 45, ty vole, dobrý, ale budu vědět, že to tady je. Čís a chleba. Potřebuješ odpočívat? Tak odpočívej, kámo, já ti to nebráním. Super, takže já, ty vole, už nenajdu ani tu cestu. Respektive... Hej, co to kurva? Můžeš někam nějak skočit? Hej, počkej, ty vady, to jsem zase úplně někde jinde, ty vole. Zase úplně někde jinde? Nebo ne? Já hledám cestu do prčic. Já hledám cestu, tamhle nějak bych měl jít, ty vole. Kam jdu teď tady, vole? Tohle, počkat. Harbortown. East Coast, tak jdeme sem. Já potřebuji teď Harbortown. Jiroha, já nechci s tebou bojovat, vole, vypadni. Já hledám tu podělanou, vole, jeskyni.
Jo, to bude ono. To bude od... Jo, to je ono. Už si vzpomínám. Už si vzpomínám. Tady je ten Vik. Přesně tak. Vik, což znamená vymrdený vlk. To je kokot. A jdi do hajzlu. Jdi do háje. Pomoc, kámo! Pomoc mi! Tady debil. No nic, jdeme pro kostry. Respektive... Hele, uložíme to, zkusíme to. Hele, vlku. Ne, kašlu na tebe. Tak. Tady tu jeskyni potřebuji prohledat, ty vole. Tady tu jeskyni potřebuji prohledat. Možná, že tam něco bude. Možná, že tam bude jenom moje smrt. Tak, zkusíme. Tady nic není. Respektive zatím, takže... Tyve, kolik jich tady je? Ty vole, do prčic, kde mám to? Dobrý. Ono jako úplně couvat, ty vole. A do prčic. Tak, pojďte kreteni. No pojď, blbečku. Dvě tady jsou, super. Super. Nebude tam žádný šutrák, že ne? Do prdele! Ty vole! Hej, kde je ten pošup, ty vole? Ty máš pomoc, ty kreténe! Sejmi ho. Super. Jdi do prdele, píču si, vole. Jdi do hezlu. Yep. Co mi dá tady ta? Kost, healing a to? Tak to je dobrý. Kde seš, ty vole? Kde seš, ty blázne? Já potřebuji dovnitř. Ty kreten? Tak seš... Ne, vole, to je přesně ono, vole. Jako stovku zkušeností. Tak kde seš, ty blbečku? Jsem někam schoval, já za ní... Počkej, kámo, počkej. Počkej. Moment, já něco zkusím, no. Něco zkusíme. 210, on mě sejme. 210. No, to je přesně ono, ty vole, do píči. Kolik mi vzal... CO?! 105, děláš si ze mě prdel. Ne, vole, tady to chci, vole. Tak, děkuju. A já se na to asi vyseru, vole, protože... OK, i když jako já bych ho mohl si... No, ale jako je jich tam milion, vole, takže na to pozor. Jo, nerad bych, ty vole, jako přecenil svý síly, ale ono by to mohlo jít, ty vole. Ono by to mohlo jít. Počkat, já mám 200, ty vole, co kdybych si zase vylepšil sílu, vole. Nebo zkusil si vylepšit sílu. Jestli to jako k něčemu vůbec bude, nebo jestli to vůbec k něčemu je. Protože, ale hovno, tohle. Síla 42, vole, super, vole. Sword Fighting 2, nevím vůbec, čary, super, ty alchymy, tak jako pár síl, krypto, blablabla, nevím, vole, prostě nic, vole, tady nemám. Do prčic. Do prdele, ty vole, kde je tam? Podělaná cesta, vole.
Doprčit. Jdeme pryč, ty vole. Jo, jdou za mnou. Super. Ale jo, nechám bejt, vole. A pojďte, kreteni. Ty vole, bych střelil ty, ale dva, vole, doprčic. Nebo respektive jednoho. Tak. No tak. Neblbni, kámo. Mě jsou dva tady do prčic, vole. Ale já ti jdu pomoct, respektive pomůžu ti, ale... Nemůžeš ty, vole... Ty vole, kolik má života, ty vole, blbec. OK, ty vole, potřebuji tohle, ale... Jsi až prdel, ne? Hej, děláš si ze mě prdel. Uhni ty... To je v prdeli, vole, do prčic, vole, on tam se, ty vole, neuskočí tak, jak já potřebuju, do prdele, vole. Já to mrdám. Ale tohle by mohlo být... Do prčic zase uložil toho, vole. Tohle by mohlo být další... Další směřování, prohledat tu jeskyni, hele, já potřebuju najít, nebo počkej, tohle zkusíme, hele, vlku. Hej, blbec. Co to? No nic, tak to necháme, nebudeme dělat takhle, to je takovýhle hovadiny. Ach jo. No nic. Poslední pokus. A pak na to fakt seru. Tak pojď. Tak pojďte. A potřebuji tady ty vole nalákat, i když ty vole nevím, jestli jako se to dá. Jestli se to dá ty vole se všema, nebo jestli můžu bojovat se všema tady. Si nemyslím, ty vole. Kurva. Tak, takhle, jedem. Kreteni! Servus debilové! Tak. OK. Do prčic! Tak, hele, tady ten běží. Jo, je tady jedna jenom. To by možná šlo, ty vole. By možná šlo, já potřebuji ale volnej prostor pro to, pro souboj. Jedna, druhá, třetí, ty vole. Kurva, vole. Ale zkusíme. Ty vole, jdi do prdele. Zase příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.